Čau, vítejte u hry Step a my si ukážeme, co tady v té hře můžete dělat. Tohle je jedna z věcí, které jako nedoporučuju. Takže je to sportovní simulátor. Jak jste si mohli všimnout. Který je zatím v uzavřený betě. A až na ty občasné crashe. Wow. Tak si myslím, že mi to nejde zas tak špatně. A ukážu vám tady takovou kouzelnou věc. Co tady můžete... Sakra, tak jak se to vyměňuje? To ne, to nechtěl, stůj. Ne, to ne, to jsem nechtěl. Já už jsem to jednou natáčel. To já už asi dvakrát, nebo... Oh, chudák. Já jsem chtěl něco vám ukázat a teďko nevím, jak to udělat, tyjo. Ne, to ne, jo, tady. Tak, tady si můžete vybrat mezi sportama. Fajn. Leď! Jak si dáme... Já vím, co udělám. Dám takhle. Ne. Jo, takhle, dobrý. Takže si dáme paraglide. Běž. Já přemýšlím, jestli to můžu jako přepnout. Tady takhle rozjedem. Jako ta grafika je docela dobrá, i když tam jsou občas jako... Ještě nějaký chyby. Můžeme hezky pozádu jet. Teda jako na lyžích umím, ale abych takhle jezdil pozádu, to teda jako... Asi ne, no. Takže tam takový freeride, jo, že si můžete... Prostě jet kam chcete víceméně. To tady projedu mezi těma. Au! Jo, pod stromkem. Se otoč. Oho, tak to mi trošku nevyšlo. Já vám ukážu teda. Ty, to jsem dojel docela daleko.
Takže si dáme tady závod. Paraglidu. No minul. No jsem v háji. Tam je zase ten Jantar předežené, no. Já už jsem to hrál asi 10krát tady to, a nikdy jsem ho neporazil. Jestli tohle to má být easy, tak... No. Můj rekord je 54-10, jo. Takže asi tak. Pozor! Oh. Tak já chci něco jiného, já chci ten wingsuit. Ale asi bych musel být někde na kraji skály. Takže se někam odteleportujem. Ne, pozor strom! Tady by to šlo. Dolů! Ale už. Trošku drastický přistání. Ne! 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 Ne, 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 ne. Jo, tady jsem potřeboval přistát, přesně. A stůj, ale! Uf. Jo, nice. Samé wingsuit. Tak to ne. Tak znova, druhý pokus. Leď! Jako pták! Tak znova. To je Jantar. Takže se někam dostaneme tady na tu skálu. A teďkom poletíme už. Jo, hurá, konečně. Že trošku kaskadérský kousky, se nebudem toho bát. Sakra. Ne, já chci zase na zpátek tam. Zkusit nějaký fakt jako dobrý kousek. To ne. Tak co? Po tomhle asi by nevstal normálně. Já to chci znovu. Z toho nebojím. Z toho hrozně nějak seká, jo, jako. Au. Tak jako já chápu, že to je beta.
Tak to jo. Ahu! Jau! Tak to musel sakra bolet. Takovej motýlek tam obtisklej. To jste taky dělali určitě ve sněhu. Ale asi ne. Asi ne v takovýhle rychlosti. Tak ještě dáme nějaký. Zkusíme něco jiného, zkusíme. Musíme to sjet na lyží, tu horu. O, tak jako dobrý, černá sjezdovka a dr. Tak to jo. Já tam úplně slyším to křupání. Oh. A už má zase ty lyže, to je úplně výborný. Já, mě by zajímalo, kde takovýhle lyže sehnal, který jako... Když si vyflákáte, tak oni za váma přijdou a obujou se. Já budu dělat asi jenom nějaký crashet, jo. Nice! Tak to jo, no. Tak takovejhle kousek se mi tam nepoved. Not good. Tak jo, no. To už jako sám on předurčil, že to jako nedopadne dobře. A tady jsem taky v háji. Ale tam ten kousek byl teda hodně povedný. Jedem dolů. Jinak tady jsou i takový závody, jo, ale já už se bohužel na ně nedostanu. Sakra, jeď někam. Jo, on asi je na záchodě teďkon, tak proto. Já zkusím na skokánek pospátku najet. Je to pěkný skokánek. O, nic moc. Takže se budete muset spokojit i s tou freeride volnou jízdou. Kde jako doufám, že dojedu aspoň dolů. A jsem v háji. Takom pořádnej rozjezd. Tak to byl fakt rozjezd. Tady to bude dobrý. Ještě. Stají to. Tady to asi neskočím. Ještě by to chtěl nějaký skokánek pěknej. Jinak asi se divíte, jako že tam je takovýhle chabý ozvučení, jo, ale je to hlavně tím, že u toho videa mi to hodil na copyright, protože tam jsou docela známý songy. A bohužel YouTube to neumí odstranit. Já taky ne už. Tak to musím natáčet znova. Aha, tak tady je konečná, jo, takže dál sem dostanem. Super. Tak se podíváme někam jinam. A vezmeme si třeba snowboard. Jinak pak tam je ještě mám pocit ten jakoby horolezec, ale nevím proč to teďko jako nemůžu vyzkoušet.
Skokánek! Ty kráso. Skokánek! To ne, asi není dobrý. Mohl by přežít, je hodně hluboký sníh. Kyže jo? Ale pěkně zaflákaný od sněhu. Se ničeho nebojím. Jeď. Schválně napište do komentářů, kdo umí na lyžích a kdo umí na snowboardu. Já třeba na snowboardu vůbec neumím. Nikdy jsem na tom nestál ani víceméně. Ale jinak lyžu odmala už, takže si myslím, že umím dost dobře lyžovat, podle mýho teda. A byl jsem i na nějakých těch černých sjezdovkách. Nějaký pády tam taky samozřejmě byly. To jako zas nejsem bezchybnej. Jednou mě sejmula ženská, takže... Takže taky sranda. Teda v tu chvíli teda moc ne, no ale... To je tak, když někdo kouká po svým dítěti a jede dolů ze sjezdovky dolů. Prostě kouká dozadu za sebe a prostě pohodička, jo. Jako kdyby tam nikdo na té sjezdovce nebyl. Byla skoro plná. No demenc tý ženský prostě, no. No. Ještě je můžeme volkovat. Jdeme. Přemýšlím si, jak můžu vylézt na nějakou tu skálu, jak to tam... jsem viděl v nějakých videích. Mohly by tady být i laviny, jo, teda. Jo, sprint tady v tom 50 metrovým. Jo! Zkusím tady vylézt na tady tu horu, jestli to půjde. Takže podle mýho, já jsem úplně někde v háji. Takže by bylo asi jednodušší si vybrat nějaký jiný kopec. Co tady na to vylezu? Ne, už tam jsem skoro teda. Tady je. Jí zvuky. Tady něčím se... Jo, Bčkem se dělá dalekohled. A ještě bych tady ještě někde kamera zmíním. Tak já si tam tady, já to kašlu. Já si tam tady lyže. A dáme si GoPro kameru. A jedem!
Sakra. Jo, tak tady ta kamera je teda hodně dobrá. To se hned pozná GoPro. Když se tě otočit asi trošku. Sakra! A teďka nevím. Jsem jako slítnul nebo co? A jedu pozpátku zase, tyjo. Dobrý. Už ne. Rozjezd pořádný. A tady skok. To je tak hrozně nepřehledný safety kameře, jo, ty triky, jo, případně, když děláte nějaký. Au! Dobrý, už jsem slítnul. Takže rozjezd zase pořádnej v korytu tady. To bylo fous. Ještě nějaký skokánek. Pořádně rozjedu a... Čekal bych, že mě tady napadne nějaký vlk nebo to, ale když tady nejsou ani ptáci, tak jako nečekám nic, ty. Samej šutrák a... Au. Wow, tady dobrý se šup. To si zaslouží pěkný trik. A houby z toho. Mám ještě nějakou jinou kameru. Ah, ty, to byl backflip, ne? Tak to se na to podívám teda. Já udělám backflip a pořádně to ani nevidím. Co? Tak to trošku nevyšlo. Podle mýho by při tady tom pádu asi jako... Tak znova, jo. Tady přeská tu backflip. No jeden svařák. Sakra, jsem se tady zase k bochatu. Au. Já se tady odsud musím dostat nějak. Tak to je asi jedna z nevychytaných věcí. Jo, dobrý. Tak já tady chci zkoušet backflipy, ale nepotřebuji nějaký kostel, tyjo. Jo, dobrý. Oh, málem. A tady bude pěkný backflip. Jedem, jedem, jedem.
Já ho nedal, tyjo. Au. Už mě zase určitě teleportne někam do háje. Jak se blížím tomu jezeru, nebo co to je? Co to bylo? Tak tady je konečná podle mýho už. Au, já ho nedokončím pořádně ani. No ale už mě to hodí stejně někam do háje, tak už dál nepojedu, že jo. Na 100% ne. Pozor, strom! Já to říkám. No. Tak si dáme ještě jeden sjezd někde. To mě nezajímá. Freeride. Au. Já si to dám znova, já si prostě chci... Jo, tady je skokánek dobrý. Nice. A to bylo blbý zakončení. To ani nevím, jak jsem projel mezi těma stromama. Nějaký skokánek zase dobrý, tamhle. Čili jsme zkusili pár crashů taky ještě. Jo, tady je pěkný skokánek. To bude backflip jak vyžitej. Nice. Pozor, skála! Nic se mu nestalo, dobrý. Letíme! Ale... Zkusím je wingsuit. Aha. Tak ne, no asi. Kdybychom mohli vzlítnout.
Jo, dobrý. A tady odsuť skočíme dolů. A udělám pár crashů s tím wingsuitem. Tak. A je tak zvláštní, že to na tom kameni vůbec neklouže. Tak skok! Tak to už jsem nevybral. Tak ne. Taky trošku naštvaný už. Se mi zdá. Strom! Ne, to se z nějaký vejšky, ono už tam moc nevybere tady. Jo, tady je větší vejška. To já nechci zase nějaký návod. Jo, tady ještě si můžu dát takový menší závod. Oh, tak to byla škoda. To bylo velmi špatný. Potřebuji 500 bodů na zlato, na stříbro. Tak dáme od znova. Zkusím nějaký lepší výsledek. Já tam nesmím dělat ty dva backflipy prostě. Teda ty, jak se tomu říká ty. No prostě ty flipy. No, teďkon jsem to nestih. Nice! Zlatá medaile! Tak to jo. Tak to ještě sjedeme na tom... Oh. Na tom snowboardu. Tady bude skokánek úplně jak... Oh, tady už je vesnička! Se koukneme, tady by se nic měl odemknout. Uslyšel. Švýcarsko. Aha, tak ne. Tak ještě zkusíme to. Jsem to chtěl ještě zkusit na těch lyžích. Oh, tak to ne.
na lyžích. Proč tam zase dělám ty dva skoky? Já jsem dement. Jeden stačí. Tady jsem neudělal nic, teďkom pro změnu. Zase! Jak postižený jantar, fakt. Jako jsem pro změnu neudělal nic. Tak dobrý, no, takže zkusíme znova ještě. Záchrana tady, že by? A je slabota. Tak, to bude jako menší ukázka stačit. A doufám, že se vám to aspoň trošku líbilo. Jak říkám, je to ještě beta, tak ještě možná potřeba vychytat nějaký ty mouchy a... Hlavně, že vás to bavilo, díky. Teda doufám. Díky za shlednutí a zatím čau.